Ahoj, perfektňáci, zdraví vás Míša, lektorka angličtiny ze jazykové školy Perfect Word. Moc vás vítám u dalšího dílu a našeho seriálu Rozšiřte si svou slovní zásobu. A dnes se podíváme na pět frázových sloves se slovesem run. Tak, pojďme na to. První z nich je to run into. To run into můžeme přeložit dvěma způsoby. Buď to narazit na někoho, ve smyslu někoho náhodně potkat. Můžeme například říci I ran into Jane in a shopping mall this morning. Toto ráno jsem narazila na Janu v nákupním centru. Druhý význam toho slova run into je na něco narazit na něco, ve smyslu na nějakou překážku, nebo třeba na nějaký problém, nebo třeba narazit na kritiku a tak dále. Příkladová věta by mohla být Fortunately, we didn't run into any trouble. Naštěstí jsme nenarazili na žádné potíže. Druhé frázové sloveso pro dnešek je to run over. Run over překládáme jako přejet někoho nebo něco autem. Například, driving at night, he ran over a rabbit. Když řídil v noci, přejel králíka. Tak, další frázové sloveso je run out, což překládáme jako dojít nebo docházet, že něco dochází, spotřebovává se. Toto sloveso můžeme použít dvěmi způsoby. Buď to money is running out, neboli peníze dochází. A nebo můžeme říci, we are running out of money, nám dochází peníze. To sloveso run out tedy můžeme použít ve spojení s tou danou věcí, že něco dochází, a nebo ve spojení s osobou, že někomu dochází něco. Potom ale nesmíme zapomenout ještě na předložku of, tedy we are running out of money. Tak, předposlední sloveso je to run away, které překládáme jako utéct. Doslovně by to bylo běžet pryč, run away, běžet pryč nebo utéct. I would never run away from my family. Nikdy bych neutekla od své rodiny. Toto sloveso můžeme použít doslova jako utéct z nějakého místa, anebo tak trochu obrazně ve smyslu opustit nějakou osobu třeba nebo skupinu lidí. Tak a poslední sloveso je to run after, což můžeme přeložit jako honit nebo běžet za něčím. Their dog is always running after cats. Jejich pes neustále honí kočky. Tak pojďme si ještě jednou shrnout tedy frázová slovesa z dnešního dílu. To run into, narazit na někoho, náhodně potkat, anebo narazit na nějaké potíže, překážky. To run over, přejet autem. To run out, docházet nebo dojít. To run away, utéct. A to run after, honit něco, někoho, běžet za něčím. Tak pro dnešek je to vše. Doufám, že je vše srozumitelné a pokud byste si chtěli tato frázová slovesa více procvičit, tak v popisku pod videem najdete odkaz na stažení pracovního listu, kde je připraveno pro vás několik cvičení s těmito slovesy. Držím palce, ať se vám daří si tato slovesa zapamatovat a budu se těšit ve čtvrtek u dalšího dílu našeho seriálu Rozšiřte si slovní zásobu, kde se podíváme na další sérii frázových sloves. Naschledanou!